Cením, že jste odešli na kafe. My se dneska budeme věnovat trošku hudbě. Jenom pro představu, zvedněte ruku jenom, kdo dělá něco aktivněji s hudbou, než jenom jako konzumuje, poslouchá. Je to někdo takový? OK. My dneska uděláme takový intro s Patrikem do hudby, co se týče umělé inteligence a technologie blockchain NFTs. Vlastně nejdřív se podíváme na blockchain a NFTs, jak to dneska funguje v hudbě, jak se to už začíná používat. Zároveň, jakou roli hraje umělá inteligence. A potom se podíváme na nějaké otázky, jestli někoho bude něco zajímat, jestli to stihneme. Jinak něco o mně, vlastně s Patrikem máme sérii vlastně startupů, firm, který vytváří technologické produkty založené právě na blockchainu, AI, VR technologiích a vlastně máme za partnera SingularityNet, což je vlastně největší vlastně platforma decentralizované umělé inteligence. Patriku, jestli chceš něco k tomu k sobě? Určitě, tak zdravím všechny taky, a já jsem Patrik. Takže já se představím, vlastně my pracujeme už v hudební industrii více jak 10 let, kde to bylo od music licensing a právě vývoj algoritmicky založený hudby. Takže máme background vlastně nějakých 10 let, co se pohybujeme v té hudební branži. A právě teď aktuálně se zabýváme hodně AI a to je něco, co vám chceme říct a rozhodně s kombinací právě s blockchainem. Takže já myslím si, že nechám slovo tobě teď. Jasně, tak jenom něco o mně. Já jsem vlastně, dlouho jsem dělal v konzultingu, potom jsem vlastně v roce 2021 šel víc, jako by mě začal zajímat blockchain a NFTčka. Udělali jsme NFT kolekci českou, první vlastně uměleckou, The Divergence, to tady možná párkrát zazní přes víkend. A zároveň jsem byl ještě vlastně Venture Capital fondu, který se soustředil na Web3 projekty. Takže to je jenom něco takhle stručně. Takže ten první segment blockchain a NFT z hudbě. Vlastně asi dalo by se říct, že vlastně tyhle inovativní technologie otevřely nějaký možný jako příklady využití nových vlastně v hudebním průmyslu, který tady jako doteďka vůbec nebyly. Jo. A ty příklady jsou za A, nová forma vlastnictví. To znamená, že vlastně držíte, jakoby máte nějaké jako digitální vlastnictví něčeho, ať už to je písnička, nebo nějaká zkušenost, exkluzivní zážitek, anebo prostě nějaká jakoby vlastně sběratelský předmět digitální. Zároveň druhá věc je tokenizace autorských práv. To znamená, teďka si můžete už koupit například NFT, jinak ještě teda představím, že NFT je nezaměnitelný token, což je vlastně speciální typ kryptoměny. Je to vlastně nějaký unikátní aktivum, který vlastně se liší od blockchain, od Bitcoinu nebo Ethera tím, že nese nějakou specifickou informaci. Takže Ethereum jako Ethereum je vlastně to stejný, ale není stejný NFT jako NFT. Tak to jenom takhle, jenom na rychlý intro. Každopádně ten nový koncept, co to přináší, je tokenizace autorských práv. To znamená, co dneska můžete udělat je, že si například koupíte NFT třeba Rihany a vlastně na nějaký platformě a to vlastnictví, to, že držíte to NFT, tak vám vlastně dává podíl na příjmu vlastně třeba ze streamingu jako ty její písničky. A je to, jako, je to likvidní aktivum, to znamená, můžete to hned prodat, můžete to držet a je to vlastně na vás. A to je jako docela jako revoluční věc jako v této fázi. Další věc je vlastně přímý prodej a vlastně nový trh. To znamená, umělec může prodávat vlastně přímo svoji hudbu svým fanouškům bez nějakých prostředníků, jako jsou labely, distributoři a tak dál. A druhá věc je, že to vlastně vytváří kompletně úplně nový sekundární trh, protože přeprodej té hudby, ta hudba se může vlastně dál jako přeprodávat mezi těmi fanoušky, což prostě dneska není možný. Takže nějakým způsobem odemykáte jako likviditu toho, že vlastníte třeba tu konkrétní písničku. Což je další koncept a vlastně z toho objemu těch přeprodejů, tak vlastně umělec dostává takzvanou royalty fee, což je vlastně takový nějaký zlomek, nějaké procento z té ceny, z celého toho objemu jako těch přeprodejů. A potom další věc je osobní interakce umělce, tak vlastně co NFT vám, nevím, jestli kolik z vás jakoby třeba funguje na Discordu dneska nebo ne, ale vlastně NFT může být jako nějaký klíč do komunity, kdy vlastně vy můžete přímo komunikovat s tím umělcem, on tam tráví čas a je to vyloženě komunita vytvořená kolem toho umělce. Tady ještě důležitý zmínit, že když si představíte vlastně tvorbu hudby jako nějakou křivku, jako nějakou osu,
kdy vlastně začínáte úplně od hudební koncepce, od nějakého nápadu až po... Dobrý. Až po distribuci, streamování a monetizaci té hudby a nějakou komunikaci s fanoušky, tak vlastně ten blockchain a NFT se soustředí až na tu jakoby vlastně finální část. Když to umělá inteligence má hodně dominantnější pozici vlastně spíš v té hudební produkci. Když půjdeme dál, tak jenom nějaké výhody, nevýhody blockchain a NFT všeobecně, tak jedna věc, vlastně jedna velká výhoda je, jak už jsem zmiňoval, že umělec může nově prodávat svoji hudbu přímo nebo nějaké zkušenosti přímo svým fanouškům. To znamená tam nějaká demokratizace přístupu. Jakýkoliv vlastně umělec potom nemá problém vlastně přímo, pokud je o něj zájem, tak vlastně může si vytvořit nějakou svoji vlastní audience a prodávat přímo svým fanouškům bez toho, aby třeba musel podepisovat nějakou smlouvu s nějakým labelem nebo něco podobného. Zároveň to znamená přirozeně, že vlastně ten umělec má větší podíl z těch celkových prodejů. Další věc je jednodušší distribuce takzvaných tantiemů, což jsou vlastně ty příjmy z například streamování nebo používání té hudby, jednoduše řečeno. Tak ta výhoda je, že blockchain tím, že je transparentní a vlastně každý může vidět jakoby jakýkoliv zápisy a transakce na blockchainu, tak je potom velice jednoduchý tyhle tantiemy distribuovat dál. Druhá věc je kompletní kontrola nad tvorbou, to znamená, pokud vlastně máte nějakou hudbu, tak je to ta hudba je opravdu ve vašem vlastnictví, vy můžete přímo nějakým způsobem kontrolovat, kde ta vaše hudba je vystavená a tak dál. Další věc je likvidní a transparentní vlastnictví, to znamená, vy pokud máte cokoliv vlastníte, jako třeba tu hudbu nebo něco jiného, nebo nějaký třeba přístup vlastně do komunity toho umělce, tak je to velice jednoduše dohledatelný na blockchainu a není tam vlastně žádný prostor pro nějakou pochybnost. Potom ještě poslední vlastně výhoda je interoperabilita, tím, že vlastně to aktivum je na NFT je na blockchainu, tak potom je relativně jednoduchý to zaintegrovat na různých platformách, to znamená napříč metaverzi, napříč různými streaming platformami a tak dál, které to budou samozřejmě podporovat. A nějaké nevýhody ještě k tomu, samozřejmě jakákoliv interakce na blockchainu a s NFT je poměrně složitá uživatelsky, takže ta cesta vlastně k nějaký masový adopci je ještě docela daleko. Ať už jde o MetaMask, vlastně user experience, nebo to, že si musíte koupit kryptoměnu, nějakým způsobem použít, potom různý fíčka na tržištích a tak dál. Zároveň právě tím, že je to na blockchainu, tak tam jsou poměrně vysoké náklady na jakoukoliv interakci, ať už chcete třeba tu hudbu prodat, anebo ji třeba přeposílat a tak dál, jako v řádu dolarů až desítek dolarů. Další věc je samozřejmě, že teďka je to vnímané hodně spíš jako spekulace a hodně lidí s tím obchoduje, takže vlastně máte tam docela velkou volatilitu a ty ceny relativně za hudbu na blockchainu jsou ještě poměrně vysoké. Další věc je, že tam je poměrně velká právní a regulační nejistota. Ta regulace to vlastně nepokrývá dostatečně, minimálně teď. A je tam samozřejmě tím, že je tam anonymita, tak je tam hodně velká míra podvodů a různých skémů a tak dále. Tak a potom jenom ještě nějaký příklady, ať si to dokáže trochu reálněž představit, tak například, jak jsme se bavili o těch právech, tak vlastně i Netherblock, což je jedna z platform, která právě umožňuje, že pokud držíte NFT, si koupíte, tak vlastně máte podíl, můžete se podílet na těch příjmech, který přichází za streaming třeba písničky. Jo? Takže oni třeba udělali edici 300 NFTček, který se konkrétně vázali na písničku Bitch Better Get My Money od Rihanny. Vypustili to vlastně před Super Bowlem, kde ona jako měla live performance. A vlastně 1% z celých těch royalties, z celých těch jako příjmů, tak je rozdistribuované mezi těchto 300 jako holdrů těch NFTček. To znamená, vy to jenom držíte, vlastníte to a je tam třeba návratnost 6% za rok. Takže to je prostě nějaká nová forma, jak můžete svým způsobem investovat do hudby. Další příklad je Spotify, který teďka experimentuje vlastně s takzvaně token gated playlisty, to znamená, vy musíte držet NFTčko na to, abyste měli přístup vlastně k nějakému playlistu na Spotify. A potom ještě jeden příklad je vlastně Violeta Zirony, která to je kanadská zpěvačka, která vyloženě totálně stáhla svou hudbu vlastně z veřejnosti a vydává tu hudbu a vlastně ten přístup k té její hudbě je jenom pro držitele toho NFT. A mají tam různé další benefity, jako různé virtuální shows,
od ní slevy na merch, zdarma přístup na její koncerty a tak dál. Technický problém, tak jenom, ještě jenom stručně. Jaký by to mohlo mít dopady do budoucna? Jedna věc je vlastně přímá demokratizace, to znamená vlastně vyšší podíl z prodeje hudby budou dostávat umělci a zároveň k ním budou mít snadnější přístup. Další věc je nějaká osobní komunikace a interakce, to znamená umělci a fanoušci budou mít o hodně, díky blockchainu budou mít k sobě o hodně blíž a je možný potom se s tím různě hrát. To znamená, že pokud máte třeba jakoby NFT ticket, že jste přišli na koncert Rammstein, tak potom Rammstein bude mít třeba nějakou možnost s vámi nějakým způsobem dál pracovat a komunikovat. Třeba, že vám něco jakoby dá, nějak vás odmění a tak dál. Další věc je vlastně ale, že ta cesta k té masové adopci ještě hodně dlouhá, vlastně kvůli tomu, co jsme si říkali, že vlastně ten user interface, ta user experience je poměrně složitá v téhle fázi a vlastně zároveň tam jsou poměrně vysoké poplatky, ty ceny té hudby na blockchainu jsou ještě jako hodně vysoké na to, aby to nějakým způsobem přešlo do mainstreamu. Tady potom ještě jsou nějaké příklady platform a různých nástrojů, které se dají využít. Jinak ještě úplně na konci té prezentace máme QR kód, kde si můžete vlastně tu prezentaci najít, naskenovat, takže to potom je to dostupné normálně veřejně. A Patriku, je to tvoje. Super. Tak jo, umělá inteligence v hudbě. Tak samozřejmě teď máme období, kdy umělá inteligence ovlivňuje všechny odvětví, je to od vizuálního umění po ChatGPT, samozřejmě byl teď velký hit, to si myslím, že tady zaznělo asi dneska hodněkrát. A jakým způsobem to ovlivňuje v hudbě? Tak právě, že chci zmínit, že AI generování obrázků je něco, kde jsme viděli teď obrovský trend a obrovský boom, kde opravdu máme fotorealistické obrázky, které pomocí promptu člověku vyjede vlastně. A tohle z toho ještě nevidíme dostatečně v hudbě. Hudba je teď ještě na začátku téhle cesty, co opravdu ta generování těch obrázků už je teď někde daleko, ale hudba je ještě stále v takovém rozkvětu a myslím si, že v následujícím tomhle tom roce a v příštím roce uvidíme ten největší boom, takže nás teď čeká velmi zajímavá cesta. Určitě AI, druhý AI, který se vlastně adaptují, jedno z nich je AI generování hudby, to znamená pomocí promptu člověk napíše, jakým způsobem, jakou hudbu by chtěl, jaký žánr, jaký styl. Dále je to AI v hudební produkci, to znamená více pro skladatele, který jsou jako spíš jako nástroje k tomu, jakým způsobem můžou pracovat s hudbou. Dále jsou to AI právě třeba v rámci hudebního vyhledávání a v pracováním vlastně s nějakým větším katalogem hudby. Takže tohle to jsou tři takové odvětví, které bych tady chtěl zmínit. A první, asi to nejzajímavější, je právě to generování hudby. Aktuálně je tady Google, který vydal model, který se jmenuje Music LM. Je to teď vlastně relativně nová věc. A je to něco, co teď vzbudilo docela velký ohlas, kdy právě pomocí toho promptování, kdy ChatGPT dalo ten trend toho vlastně definování nějakých pomocí klíčových slov, jakým způsobem může se vytvořit obsah. A Music LM vzal vlastně tenhle ten princip a natrénovali na, myslím si, že to bylo nějakých 130 000 hodin hudby, natrénovali tento model, kdy opravdu pomocí klíčového slova už je schopná to AI vygenerovat aktuálně to do 30 sekund nějakým způsobem loop, který už začíná opravdu znít jako živá nahrávka. Takže to je něco, co je zajímavého teď aktuálně. Jsou tady určitě další projekty, jako je Refusion a historický Aiva už dlouhodobě se zabývá AI generování hudby. A jaký jsou vlastně výhody toho, že určitě je to ta efektivita, je to, že pomocí toho promptu my můžeme opravdu zasáhnout velký spektrum hudby, kdy
opravdu ten Music LM natrénoval od jazzové hudby po klasickou, po rockovou, to znamená to spektrum je opravdu velký. Je tam určitě to zacílení toho promptu, je to vlastně ta efektivita, že člověk může vyjádřit pomocí slova vlastně nějakým způsobem, co by chtěl v té hudbě. A je to opravdu i ta imitace těch živých nástrojů, kdy opravdu člověk může napsat, že chce starou jazzovou hudbu. A to, že vlastně se tenhle ty modely natrénovávají na těch datech, tak to AI je schopný si vzít ty parametry a tento spektrum vlastně z té hudby a imitovat to. Má to určitě ještě stále nevýhody a jsou tam určitý limitace. Jako jedna z limitací je právě ta velikost, to znamená, že je to stejně aktuálně ještě 30 sekund, kde opravdu je to hlavně kvůli tomu, že je to velký objem dat, to znamená, že se to trénuje na, dejme tomu, 100 až 300 tisíc hodin hudby, což je takový ten benchmark toho, kdy 300 tisíc hudby by mělo stačit k tomu mít dostatečně velký dataset k tomu trénování, tak je to, člověk potřebuje poměrně velký výkony v rámci serverů. Takže jsou zatím aktuálně krátké úseky a jsou tam nedostatky v té kompozici a myslím si, že určitě největší nedostatek je ještě, že tam je slyšet právě ten šum digitální, tak opravdu jako člověk slyší, že to zní dobře, ale najednou je tam něco tam najednou je takového zvláštního. Ale myslím si, že to se to určitě do budoucna změní a myslím si, že uvidíme hodně zajímavé výsledky během příštích let, možná už i měsíců. Další kategorie je určitě hudební produkce. My vlastně máme spoustu hudebníků, který skládají hudbu a AI určitě bude mít velký vliv a už má velký vliv na to, jakým způsobem se skládá hudba. Kdy historicky psali noty, pak hudební produkce v elektronické hudbě, a virtuální nástroje, tak AI vlastně může a už aktuálně napovídá třeba melodie v písničkách nebo akordové progrese, kde opravdu je schopný složit úseky a pomoct vlastně v jednotlivých těch sekcích toho hudebního procesu. Určitě je to zajímavý pro umělce, že mají mnohem větší efektivitu jít opravdu do detailu a využít vlastně ty jednotlivé sekce, právě ten zvuk, akordy, melodie a opravdu ovlivnit vlastně stále v té hudební kompozici. Je to vlastně takový našeptávač v té hudbě. Tenhle ten našeptávač vlastně umožňuje tu flexibilitu. To je vlastně rozdíl oproti té generované hudbě, kdy tam člověk napíše ten prompt, ale už nemůže potom změnit, že je tam nějaký tón, který se mu nelíbí, nebo je tam jeden nástroj, který mu vadí. Takže chybí tam ta flexibilita v tom, že nemá už možnost upravit ty detaily toho, že už je to jenom tak, že by zase vygeneroval další obrázek, další hudbu, jako to je právě v obrázcích, jako v Midjourney. Takže určitě ta flexibilita a ta kontrola nad tím finálním produktem nebo tou hudbou je určitě silnější v tomhle tom přístupu. Určitě samozřejmě jsou tam nevýhody, že člověk musí znát už, jakým způsobem funguje ten hudební proces a musí mít nějaký znalosti a je to samozřejmě stále ruční práce, je to našeptávač. To znamená, určitě pro třeba reklamy, když někdo bude chtít vytvořit hudbu pod pokres, tak to bude lepší pro generovaná hudba, tohle je spíše pro hudebníky. Další, co chci zmínit, je určitě vlastně vyhledávání a personifikace hudby. Já nevím, jestli jste se vlastně setkali, jestli používáte ve Spotify, když máte svůj playlist, tak vlastně v tom dolním prostoru je doporučená hudba. Používáte to někdo, tady z vás? Je to vlastně strašně zajímavé, že to AI vlastně analyzuje ty songy, které jsou v tom playlistu a doporučí vlastně ty podobné songy. A je to něco, co dokonce jsem měl osobní zkušenost pracovat s těma lidma ze Spotify. A je to zajímavé, jakým způsobem k tomu dospěli. A určitě právě AI v tom zpracovávání té hudby, kdy ta generovaná hudba, už teď aktuálně máme neskutečné množství hudby,
tak ta práce právě s tou hudbou je právě jako personifikace toho vyhledávání a pracováním z toho, že opravdu jakým způsobem najít tu správnou skladbu, je, to AI umožňuje a je to velmi důležitý. Takže určitě výhody je to doporučování skladeb. Určitě, co chci ještě zmínit, je, že pomocí, když člověk má třeba skladbu, nějakou populární, ale nemá třeba možnost získat licenci, třeba dejme tomu, tady zmínil Rihanu, tak třeba song od Rihany, tak ale člověk by chtěl do nějaký menší třeba podcastu, nebo teda reklamy třeba, nebo nějakého YouTube videa, tak místo toho, aby se brouzdal někde po nějakých hudebních bankách, tak může nauploadovat tenhle ten song a to AI mu najde podobnou skladbu. To znamená, to je určitě silný nástroj, který umožňuje a zlepšuje tu práci s tím, s tou hudbou. Určitě jsou tam i nevýhody, vlastně samozřejmě je tam spoustu výhod v té personifikaci, ale určitě jsou tam i, chci zmínit nějaký nevýhody, což samozřejmě pokud člověk má málo těch skladeb, tak jsou tam nerelevantní výsledky. Určitě zajímavý je i jako přehnaná personifikace, kdy opravdu už třeba to AI může být až tak perfektní, že člověk chce najít třeba něco už malinko jiného, že i třeba na tom Spotify mám ve své vlastní osobní zkušenosti, že člověk má svůj playlist, ale už je to až moc podobný a už by rád třeba něco třeba širší to spektrum a není tam ta možnost. Určitě se chci zmínit nějaký příklady v té umělé inteligenci, kdy pár měsíců zpátky bylo hodně zajímavý příklad právě kolaborace Drakea a The Weeknd, kdy Heart of On My Sleeve, to byla písnička, která se najednou zjevila a vyvolala obrovský poprask, protože je to písnička, určitě si ji někde poslechněte, pokud budete mít možnost. Protože je to velmi přesvědčivý, jakým způsobem už to AI bylo schopný vygenerovat hudbu, která zněla opravdu, jako kdyby to byla kolaborace Drakea a Weeknda. Ale udělal to rozruch právě v tom, kdo je vlastně autor takovýto skladby. Kdy opravdu to je obecná otázka vlastně celého AI, když natrénujete data na nějakých autorských, nějakého umění vlastně někoho, kdo to vložil, tak je to vlastně teď velká otázka, kdo je vlastně autor téhle nový hudby. A tohle je něco, co se teď aktuálně řeší hodně a právě Universal díky právě na popud této skladby, tak začíná se právně řešit, kdo je teda autor, jakým způsobem, jestli je někdo autor, nebo jestli je autor ten, na kterých ty data byly natrénovaný. Takže určitě nás čeká ještě hodně zajímavá debata v tomhle odvětví. Určitě ještě David Guetta udělal taky song, kdy zahrál a nechal vygenerovat hlas jako Eminem a zahrál to potom na jednom festivalu a bylo to opravdu neuvěřitelné, jak to dokázalo už naemitovat vlastně rap Eminema, kdy vlastně text pomocí GPT ve stylu a potom pomocí text-to-speech natrénovaný na Eminemově vokálu, tak to bylo něco hodně, hodně zajímavého. Doporučuji taky se na to podívat. A budoucnost generované hudby. Určitě uvidíme teď nástup během těch pár měsíců, roku, dvou, kdy najednou bude záplava nový hudby. Bude to určitě velká novinka pro hudební industry, kdy třeba licencování hudby najednou bude obrovský zával nový hudby. Bude určitě otázka té originality, kdy do jaké míry to AI opravdu dokáže být originální. Myslím si, že ten nástup AI určitě ovlivní určitý návrat k nějaké autentičnosti, kdy umělci, kdy se docení to autorství a to opravdu ten přednes té tradiční hudby, třeba hraní na nějaký hudební nástroj. Myslím si, že určitý ten sentiment toho, že hudba je nějaký vyjádření nějakých emocí a to AI
nějakým způsobem to určitým způsobem bere, zároveň vytváří nějaký novej styl, novej způsob, novej druh těchto skladeb. Ale myslím si, že ta autentičnost furt bude něco, co lidi bude zajímat a v rámci živého vystoupení, ale i v těch skladbách si myslím, že furt to bude slyšet. Vidíme to i u těch obrázků, kdy máme naprosto perfektní hyperrealistický obrázky, ale stále jsou umělci, kteří dokážou vytvořit nádherný obrazy, který třeba nejsou, to AI nedokáže tak kreativně třeba přemýšlet nad tím problémem nebo nad tím uměním. Takže to si myslím, že v té hudbě ta autentičnost bude hrát roli. A samozřejmě AI, já si myslím, že to bude takový pomocník pro hudebníky, který i třeba pro začátečníky, že budou moct jednodušeji přistoupit k té hudbě a realizovat nějaké svoje umělecké ambice a vize. Takže já jsem optimistický k tomu a myslím si, že AI přinese spoustu krásné hudby do tohoto světa a určitě to obohatí ten svět hudby. Jenom, kdyby někdo měl zájem, tak tady máme ten QR kód, kdybyste se chtěli to načíst, tu prezentaci. A díky moc. Díky moc.